ví, že to bylo první, tak si musí počítat jako chybě budou 3 roky letos, jako je to škoda, už může být jednou druhý. Tak už to asi takový zvláštní sport, když je to hlavě, když jedná telefon. Já se proč se to nevolalo jako vám? Jsme měli úplně vytím, to říkala, že měli úplně stejný problém, a třeba by si poradili, nebo já říkám, oni jsou obchodní, možná by přijeli, nebo by si jela ty tam. Kdyby zavolala a řekla, ale prostě tohleto nebo tamhle, tak řeknu prostě, která byla to samý, to prostě se musí říct na tohle násilí, prostě musí. Ale musí, když ví, že má takovou čubu, nebo že čuba taková, tak si k tomu musí najít psa, který mi prostě nevadí, že se tam motají kolem toho lidi, že na něj někdo bude šáhat a že prostě jim tam vzadu bude někdo ještě podpírat ty zadní nohy, držet ten ocas a že prostě se tam někdo bude montovat. Počkej, to má tu nohu stranici. No, už je vystresovaná, jde, ale jako... Ale to už je. Je ostrý. Je úplně podle jak má dech, ale je ostrý. Všude jsou hřebíky trošku širší. Když to než tak šárek je široký pes, má široký postoj, ten je jako hodně mělký. Nejvíc se bál Jarda toho žebříku, ten nakonec dopadl docela dobře. Škoda byla toho aportu.